Strana 33, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte dle údajů z diagramu, tak si ten diagram nejdříve prohlédnu, on je takový nějaký divný. Já tady vidím sloupce, ale ty jsou takové vodorovné, modrý je C, B je zelený, A je oranžový, ale pozor, ten diagram tady není vůbec popsaný, je tady jenom, že ty hodnoty, které tady nejsou, jsou v korunách. Pokud údaj zaznamenaný sloupcem C, tak to je tady, představuje cenu 420 korun, ostatní sloupce budou představovat tyto hodnoty. Mhm. Tak, co teda jediné vím? Vím, že sloupec C představuje 420 korun, takže semhle sem hlesem, to je 420 a tady je napsáno korun. Tak, sloupec B, to je vlastně jeden dílek. Kolik je C dílků? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 dílků. Aha, takže já těch 420 rozdělím na 1, 2, 3, 4, 5, 6 stejných dílků a ten jeden dílek, což je hodnota, kterou představuje sloupec B, 42, 67, 0, k tomu 70. Takže B je 70. No a teď se podívám na A. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže 10 krát 10 krát 70 rovná se 700. Tak a teď jsem sám zvědav na řešení. Jo, mám to správně. Tohle byla moc hezká úloha s diagramem.